Ranní káva s Pepou Melenem. Dobré ráno. Buongiorno! Tak jak nám rostou kníry a on zase žere? Já jsem dostal svačinu od paní důchodníkovi. Ale teď hlavně prostě podívej se, jak mu to krásně roste. To je prostě drsně. Tak já už taky jsem vidět konečně. Ale trošku se pořezal, jo, tak ono přece s tou žiletkou to bolí, no. Ale žiletka bolí. Budu rád zase, až ten Movember jako přestane a necháme to zase růst. Ranní budíci. V úvodu ranní kávy jsme se rozmluvili. Plukovník si totiž myslel, že mě nachytá. Pepo, řekněte mi příkladně koza znezaneřáděná. Koza znezaneřáděná by šla samozřejmě. A pak jsme konečně šli na rituály. Káva s cigárem, káva s tabletem, ale i jiné zlozvyky a rituály. Třeba spaní na kole. A jak jsem byl unavený, tak jsem takhle šlapal do těch pedálů, jo, a najednou jsem za těma pedálama a usnul. A naboural jsem auto. Jeden jazykolám. Pudr. Budíci na relaxu.